Jdeme na to. Ono se to fakt děje. Můžeme, jo? Jo! Tak zapal to rychle. Wow, už to běží! To piči. Už s tímhle našel na tu straně na postavovku. Tady kálo taková kobra jedinace. Oh shit! Poslední, já nevím. Je s tím něco? Bohužel to je. Už to běží.